Dobré odpoledne. Díky moc, že jste si vybrali náš podcast Levým pruhem. Dneska to máme speciální 10. díl, tak jsme se rozhodli natočit náš workshop na Subservice konferenci 2025 k tomuhle perfektnímu tématu placeného poradenství. Já jsem strašně rád, že tady mám 4 perfektní zajímavé hosty ze 2 rodinných firem. Mám tady manželé Birtusovi, což je Marek a jeho žena Petra ze společnosti Birfin. Tak je prosím potleskem přivítejte. Dobrý den. Dobrý den. A mám tady 2 pultary, což byste na nich asi nepoznali, že jo? Otec, táta a syn. Tak taky díky moc, že jste dorazili a prosím o potlesk. Dobrý den. Půjdeme v takových 3 vrstvách, tak to mám vymyšlený. Nejdřív bych chtěl, aby jsme si představili naše hosty. Chtěl bych, aby jsme se podívali na to, jak vypadají jejich rodinné firmy, jak funguje ten jejich business model. Pak se dostaneme do druhé části, kde se podíváme na to, jak placené poradenství implementovali, protože to je asi těžká disciplína. A v tom 3. závěrečném bloku se pak podíváme, jak jim to dneska funguje, jaký mají výsledky, jak se jim daří. Všichni byli tak odvážní, že nám dali i svá čísla k dispozici, ukážu je pak tady a za to jim taky moc děkuju. A teď bych vás poprosil, abyste nejdřív představili každý sám sebe, půjdeme asi úplně z druhé strany od Marka. Takže Marku, jestli by ses prosím představil a řekl, jak dlouho děláš ve financích, jak ses vlastně k tomu oboru dostal. Tak, hezké odpoledne všem, já se jmenuji Marek Birtus. K financím jsem se dostal poprvé jako mladistvý fotbalista v ZFP, takže to ani neberu, že bych dělal finance. Ta zkušenost nebyla úplně pozitivní, ale byl to nějaký jako nádech financí, ale pořád jsem byl o toho kolem blízko, studoval jsem finančnictví a vlastně na vysoké škole jsem se k financím dostal jako k brigádě ke škole a vlastně stala se z toho profese a začal jsem podnikat během studium a už jsem vlastně nikdy neokusil zaměstnání ani nic jiného. Takže finance vlastně dělám a podnikám od roku 2011, ale když bych řekl, tak pořádně od toho, co jsme s manželkou založili Birfin, takže 8. rokem kvalitně děláme finanční poradenství. Takže takhle na úvod. Poprosím vás, Petro. Tak jmenuji se Petra Birtusová, já vlastně podnikám cca 13 let. Já jsem byla 12 let zaměstnaná při vysoké škole, normálně v zaměstnaneckém poměru a pak jsem pochopila, když jsem měla 2 děti, že chci být pánem svého času a šla jsem vlastně do podnikání. To byl ten první takový moment, taky zrod toho jakoby iča a pak vlastně už s manželem založení společnosti. Děkuju moc a prosím pultary. Tak moje jméno je Jaroslav Pultar. Já jsem vzděláním ekonom, takže ty finance mě provázely už od studií. Potom jsem si střihl 15 let kariéru v mezinárodních korporátních firmách, jako Procter Gamble a Matony, kde jsem se dostal z pozice obchodního zástupce až do pozice top managementu a protože mě pálilo dobrý bydlo a měl jsem těch peněz už moc a drahý auta, tak jsem se chtěl pustit do něčeho, kde zase budu moct začít jako chudý člověk a vstoupil jsem do poradenského biznesu, založil jsem svoji firmu a řekli jsme si, že vlastně chceme tu práci dělat tak, jak bychom se sami starali o svoje peníze a to byl vlastně začátek vůbec i toho servisního poradenství, protože jsme si právě říkali, že to uděláme jinak, než tak, jak to bylo na trhu běžné a dneska už je to 15 let, co vlastně na tom trhu fungujeme. Tak doufám, že teď nepřišel znovu čas schudnout a neskončíš. Doufám taky ne. Já už půjdu jenom do důchodu, takže jako už je to v pořádku. Dobré odpoledne, moje jméno je Jaroslav Pultar, mladší, šikovný rodiče a já vlastně jsem začal ve financích při střední škole, kdy jsem začínal pomáhat taťkovi ve firmě a při přechodu na vysokou školu, který mě úplně netrefil s tím správným směrem, tak jsem potom se vrátil zpátky a už skoro 11 let vlastně funguji ve financích a ve firmě Pultar a partneři. Začínal jsem přes Akademii Allianz,
ale tam mě hodně bolelo být pod tou jednou barvou a tak i v tom, co jsme mohli dělat vlastně ve firmě, dávat lidem všechny varianty, tak jsem pak přesedlal sem. Moc děkuju vám všem a já tady ukážu ty vaše krásný loga, protože teď bych chtěl, abyste představili stručně svoje firmy a hlavně popsali ten business model. To znamená, kdo je vaše typická klientela, jak poradenství děláte. My když jsme zakládali jako Birfin, tak naše hodnoty jsou profesionalita, kvalita, servis. Kvůli toho jsme ji udělali profesní změnu a odešli z multilevelu. Takže když se budeme bavit o tom poslední hodnotě, a to je servis, tak ten jsme chtěli kultivovat od počátku a asi se k tomu dostaneme. My jsme tu myšlenku jako placeného servisního kvalitního poradenství měli už při zrodu před 8 lety. Dívali jsme se na západ, do Ameriky, do Británie, kde ten model je standardní a hledali jsme ty cesty. Ty jsme našli před 4 lety, takže tu už od počátku ta myšlenka byla a když se vrátím k tomu, k té otázce, my máme rozdělenou firmu na 3 segmenty, finance, reality a sport. S manželkou vedeme finanční sekci, to je vlastně naše gro, naše jádro toho podnikání a k tomu máme samozřejmě spřízněné biznesy, které nám pomáhají synergicky rozvíjet ten obchod. A třetím je sport, kdy se vlastně chceme věnovat tu kvalitu poskytovat i do toho sportovního prostředí. Takže takhle v krátkosti je ten náš business model a manželka si řekne, kdo je naším typickým klientem. Naším typickým klientem je rodina, to bych řekla, že je úplně gro. Pak se více zaměřujeme na lékaře, právníky a v neposlední řadě také ty sportovce. To má teda ve své sekci více jako manžel než já. Takže z 80% je to rodina. Kolik máte ve firmě poradců, jestli se ještě můžu zeptat? Přibližně 30 a 10 realitních makléřů. Pojďme na Pultary. Tak nejtěžší otázka, kterou vždycky nám pokládal marketing, byla, kdo je vaším klientem. Já si myslím, že my dneska říkáme, že to je každý, kdo si váží naší dovednosti a naší služby a chce si ji vyzkoušet. A když jsme vlastně tuhle službu, tu naši servisní službu zaváděli před 10 lety na trh, tak ještě neexistovaly žádné podpůrné nástroje a my jsme to dávali dohromady s Lukášem Kaplanem z EUCS, protože jsme si řekli, že chceme klientům dávat servis nad rámec provizí a všichni se nás ptali, z čeho teda žijeme, když neustále neopakujeme ty produkty, nezakládáme znova a znova ty životní pojistky. Čili jsme si sedli a řekli jsme si, jestli je vůbec nějaká jiná cesta. A tenkrát jsme vydefinovali, že je možná, že je dobře nastavit pravidla a nastavit jakýsi ceník, nastavit jakýsi servis, který klientovi nabídneme, nacenit to a zeptat se klientů, jestli by byli schopni nám tuhle službu akceptovat a platit. Dneska po 10 letech s námi rostou i klienti, jsou čím dál bonitnější a v podstatě musím říct, že díky vlastně tomu servisu, který dělá celý tým naší společnosti pro klienta, protože jsme multifunkční společnost, každý má svoji specializaci, tak ty klienti s námi rostou, rozvíjejí se a přicházejí vlastně další jejich rodinní účastníci. Jardo mladší, jestli se můžu zeptat, vy jste už dvojgenerační firma, je to i tak, že potkáváš děti rodičů a pečuješ třeba o ně ty a táta si bere tu starší generaci? Je to přesně tak, jak říkáš, a je to i na té naší práci krásný, na tom servisu, který děláme, že už ty mladší klienti, ty děti si začínají zvykat na to, chodí občas i s těmi rodiči na ty schůzky, takže když už mají začít řešit svoje finance, tak první, co tak jdou k nám, anebo je ty rodiče přivedou. Takže to, ano, a pak to máme rozdělený, takže samozřejmě můžou si vybrat, dáváme i na to mladý, starý, když to tak blbě řeknu. Takže ano, takhle. Ještě tě poprosím, kolik vás je celkem? No, nás je vlastně nějakých 14, tuším 5 zase poradců. No, je nás 5 takových obchodníků, bych řekl, a zbytek vlastně jsou back office plus brácha v marketingu, takže asi takhle. Já nechci úplně říkat poradci. Co?
Plus samozřejmě máme spolupracovníky. Klíčový je, že máme 5 lidí na back officeu, to je prostě absolutně nejdůležitější součást toho našeho servisu, kde klient získává všechno to, co vlastně nemůže dát poradce, když jedná na schůzkách, takže někdo zvedá telefony, vyřizuje první dotazy, přeposílá e-maily od partnerů a to je pro nás právě základ ty služby, kterou vlastně rozvíjíme. Já, když jsme se domlouvali, tak jsem měl obrovskou radost, a jako opravdu, že tady máme 2 rodinné firmy. Přijde mi to jako úžasný a mám takovou těžkou otázku. Jo. Souvisí spolu nějak to, že jste rodinné firmy a děláte placené poradenství? Najdete tam nějakou nit? Já ji tam vidím, ale nechci napovídat. Jo. Mně to přijde fascinující, ale jestli vy to tam někde cítíte. Nahoď. Já tam strašně cítím takový to jako dlouhodobost, jo? Že jak je to rodinná firma, tak partnerství jako s manželkou člověk chce být celý život. Je skvělý, když se to povede, je skvělý, když se povede přes generaci předat podnikání a myslím si, že dělat placený poradenství fakt znamená, že s tím klientem mám dlouhodobý vztah, jinak si myslím, že to neprodám. Určitě je to dlouhodobém vztahu a myslím si, ale když je vlastně rodinná firma, tak ta rodinná firma tam nese svoje jméno, to znamená, už jen tohle může být záruka té kvality. Rodinná firma se rozhodne to dělat z nějakého důvodu nějakým způsobem jinak. My jsme byli ve strukturální firmě a vlastně tam je tlak na prodej a my jsme vlastně chtěli dělat poradenství. To byl ten náš základ, jak jsme ten biznis chtěli dělat, takže si myslím, že ta podobnost může být v tom, že ty rodinné firmy se rozhodnou tam vnést to své jméno, ten svůj nějaký otisk, tu kvalitu a chtějí dělat maximálně kvalitní službu a poradenství, takže to si myslím, že tam může být ta podobnost. Skvělý, díky za doplnění tohle. Teďko začne taková volná aréna. Jo. Chtěl bych se dostat k implementaci placeného poradenství, tak nebudu nějak vyvolávat, ale normálně se ujměte slova. Nejdřív vás poprosím, abyste zkusili vydefinovat, kde vy máte tu hranici mezi provizním poradenstvím a kde začíná to placené. Zkuste nějakou svoji vnitřní definici. Teď mi nejde tolik o tu právní, jasně tam se musíme vejít, ale nějak jako lidsky, kde vy tu čáru máte. Jestli mohu úplně jednoduše, krátce, tak pro mě, nebo pro nás si myslím, že ta hranice je zprostředkování produktu. To je vlastně to provizní jako nastavení a všechno, co je zatím, tak je servisní poradenství placené. Takhle to vnímáme my s manželem. No, my to máme podobně a vlastně asi neobjevíme Ameriku a spíš doplním, že každý klient, který chce od nás nějak řídit svoje cíle, vůbec je definovat, průběžně si vyhodnocovat, jestli ty cíle dosáhne nebo nedosáhne, tak to už je ta služba, která je nad rámec a která je vlastně součástí toho našeho balíčku premium. Když se teď podíváme na to, jak jste placené poradenství implementovali do firmy, tak si představuju, že to je těžká disciplína, protože nejste ve firmě sami, nejste jednotlivci, pravděpodobně jste museli přesvědčit lidi, možná dokonce nejdřív přesvědčit sebe. Tak pojďme začít u toho, jak jste přesvědčili sebe a pak zkuste říct, jak jste přesvědčili lidi. A pak jak klienty, to bude ještě třetí disciplína. Dobře, tak my jsme relativně mladí v tomhle segmentu, ale přesvědčovali jsme se od roku 2021, nebo my jsme, jak říkám, hledali jsme tu cestu od počátku. Od toho roku 2021 jsme našli nějakou cestu prostřednictvím společnosti Advalo. Já jsem nadšeně přišel na poradu v lednu 2021 právě. Chtěl jsem nakopnout lidi, že tu máme ten směr, kterým jsme chtěli jít, máme tu možnosti, ale to se nepovedlo. Lidi na mě koukali jako úplně, proč by jsme teďka měli za to, co děláme, platit, proč by klienti měli platit, takže se to nepovedlo, prostě nepřijali to pozitivně, ale celou dobu se to v nás nějak jako mísilo a ten rok to dozrálo
a vlastně dozrálo to prvně u nás, to rozhodnutí, a v roce 2022 v březnu jsme rozhodli, že tímhle směrem naprosto půjdeme, i když tam nebude konsens u nás, u lidí v týmu, tak minimálně my dva chceme poskytovat špičkovou službu a tu chceme kultivovat, takže od té doby jsme se rozhodli a šli si zatím jak s klienty společně, tak samozřejmě i spolupracovníky a postupně do toho dostáváme. Petro, chcete doplnit? Já bych chtěla jenom mírně doplnit manžela, že největší asi problém měl se mnou vůbec implementovat placené poradenství, kdy jsem pořád nechápala, proč bych si měla za tu službu platit, když lidé jsou na všechno zvyklí, když se jim starám o všechno, řeším pojistné události, administraci, prostě veškeré věci, které vlastně teďka v balíčcích máme. Ale ten rok, jak pořád manžel do mě jakoby tak snažil se pořád, ty musíš, jako ty bys měla, tak za ten rok už to máte tak jako navnímáno, že jsem řekla, ano, je to ta cesta. A kdy vlastně úplně já se rozhodla, tak byl negativní přístup mého klienta. Prvního klienta, který mě odmítnul, a byl to asi jediný, který mě odmítnul. Protože jak mě odmítnul, tak jsem řekla, že všichni budou v placeném poradenství. A tak se stalo. Takže já jenom chci říci, že to není jenom o pozitivním nějaké situaci a zkušenosti. U mě to bylo přesně naopak, bylo to negativní zkušenost s klientkou, která si sama ale o to jako žádala. Protýkám, ona sama řekla, Peti, co jsem dlužná. Tak jsem do toho šla. A bohužel bylo to opravdu jako negativní a pak jsem se rozdělala. Jsem přišla domů a říkám tak a teďka všichni budou v placeném poradenství. Takže to bylo jakoby za mě a manžel byl velmi rád, protože tím se to všechno rozdělo a jeli jsme pak jakoby spolu a pak už se samozřejmě do toho i naši spolupracovníci vrhali. Takže si myslím, že to bylo jako takový ten hodně velký zlom, protože manžel byl přesvědčený od začátku. Moc se mi líbí na těch vašich dvou osobních příbězích, že tam byla nějaká fáze zklamání, která evidentně k tomu růstu prostě patří a pak pomohla odstartovat dobrou věc. Určitě. Co pultaři, jak to máte vy? Já jenom poznamenám, že manžel je vždycky rád. Takže to tak jako musí být. A já se vrátím ještě trošku do historie, protože mě občas označují jako toho, ne snad dinosaura, ale matadora, který byl u toho úplně začátku servisního poradenství. A já jsem měl tu výhodu a nevýhodu v jednom, protože jak jsem přišel z toho korporátního světa, kde všichni byli zvyklí za všechno platit, tak já jsem zase naopak nechápal ty pravidla a principy toho pojišťovnictví, ty zkratky, kličky, to každý 2 roky objemnit tu smlouvu toho klienta, tak to mě vůbec bylo cizí a pořád mě to nedocházelo, co se tam odehrává. A vlastně jsme přemýšleli o tom, když ten servis jdeme dávat klientovi, tak jak to nacenit, aby ten klient byl spokojený, ale zároveň, aby tu službu byl připravený uhradit. A pomohly mě i moje kolegyně, které jsou se mnou vlastně od začátku společnosti, které říkali, nenuďte nás hlavně dělat tyhle ty levárny, které se na tom trhu dějou, jinak odejdeme. Takže jsme museli jít cestou jinou a šli jsme právě ve spolupráci s EUCS nastavením právě těch ceníků a vlastně kdo nám jediný řekl, že ta cesta je správná, tak je klient. Jo, museli jsme jít za klientem, zeptat se klienta, je připravený, je ochotný, dává mu to smysl a ve chvíli, kdy nám klient řekl ano, chceme a jsme připraveni hradit, tak už bylo jenom o tom naladit tu cenotvorbu a jít prezentovat klientům celý ten balíček služby, tak jak to děláme dodnes. Jardo, jak jsi to měl ty, protože jsi mladý a myslím si, že je to těžký začít takhle jako pěkně zvostra vlastně placenou službou, když člověk teprve jako získává ty první zkušenosti a nemá ty frčky ještě tolik připnutý, tak jsem hodně zvědavý, jak jsi to prožíval. Já bych to právě ještě rád doplnil, protože si pamatuju úplně ten prvotní moment, kdy jsme o tom vůbec začínali přemýšlet a to bylo na popud klienta, kdy my jsme mu prezentovali na té prvotní schůzce, co všechno pro něj budeme dělat a on se nás zeptal, a kolik to bude stát. A my samozřejmě v tu chvíli jsme říkali, no my máme ty provize a on vlastně stál a řekl, že ale tohle nechce. Takže tam jsme začali přemýšlet, že teda asi nastal čas, když už se nás ty klienti ptají, ale jinak s tou adaptací
U mě to šlo tak nějak jako postupně, protože tak, jak si mě začal teďka vychovávat, tak začal postupně předávat věci, které tu administrativu, tvorbu finančních plánů a tak dál, tak to začal předávat na mě a postupně tím, jak jsem s ním absolvoval ty schůzky, tak jsem se k tomu dostával a vlastně takovou přirozenou cestou jsem si na to zvykal a pak už to bylo úplně běžný se na tohleto zeptat a těm klientům to prezentovat jako tu službu. A to asi jenom doplním, ono je jednodušší a vidím to i dneska problému poradců, kteří chtějí začít s tím servisním poradenstvím. Neberte to osobně, tu prezentaci směrem ke klientovi. Berte to, že máte dobrou službu, dobrý produkt a představte ho. A vlastně i Jardovi pomohlo, když začínal s prezentací toho servisního poradenství, že říkal my ve firmě. No, ne, já vám jdu v tom věku, který měl v té době, když začínal, tak samozřejmě to je složitý, protože když vám je 21, 22, tak ten člověk proti němu si říká, co ty mě budeš tady jako školit a učit a v tu chvíli samozřejmě mu pomohlo to zázemí firmy, že to jsou firemní pravidla, firemní nastavení a ten klient to akceptoval. Jsme krásně volně přešli do toho prodeje té služby. Mě předeběh. Ale dobře jsi mě předeběh. Ještě než se budeme bavit, co je v těch balíčcích, tak si stejně myslím, že je vlastně už teď čas probrat, jak ten balíček prodáváte. Zkuste mi to nějak popsat. Ty jsi to jako otevřel, zkuste opravdu říct, na čem je ten prodej postavený. Jestli je to na vás, na té službě, cokoliv. Jak ty schůzky vypadají vlastně. Tak je to, já si nemyslím, že to je prodej právě, ale je to součástí té naší poradenské služby, to znamená, je to vysvětlení toho, co všechno pro toho klienta vlastně budeme dělat nad rámec sjednání těch produktů, protože jak manželka zmínila, ta hranice je, tak jak je standard u nás, byť to někteří poradci říkají, že co všechno budou dělat, ale pak se neozvou rok, 2, dneska 5, tak prostě je to o tom, co všechno mu dodáme po sjednání té smlouvy a vysvětlíme mu to ve stručnosti, v jednoduchosti, co za to bude mít. A hlavně, když vlastně to servisní poradenství zavádíte, tak je to závazek k tomu to splnit. Takže jednak samozřejmě prodat se dá dneska všechno, slíbit tomu klientovi taky, ale potom ukázaná platí a ukazuje se to vlastně ten další rok, kdy jste tomu klientovi něco slíbili a pak ale jestli jste mu to dodali. Jo? To znamená, to obhájení je v tom, že přijde faktura za další rok a za další rok a že ta dlouhodobá spolupráce trvá, je spokojená. Takže si myslím samozřejmě jednak o prodeji, ne jednak o prodeji, ale jednak o vysvětlení, jak ta služba bude vypadat a pak, že to opravdu děláme. Nabízíte tu službu hned na začátku spolupráce? Asi mohu mluvit za oba dva. Já bych to rozdělila na 2 takové kategorie. Stávající klienti a noví klienti. Noví klienti jsou připraveni a těm nemusí se vůbec nic vysvětlovat. Ti už jsou vlastně na základě našich klientů, na základě doporučení vlastně tak nachystaní, že vědí, že my si spolu sedneme a oni už vlastně vědí, že budou v placeném poradenství. Myslím si, že to je i pro nás jako daleko jednodušší než stávajícím klientům. U stávajících klientů to bylo z 90% bez problémů, protože vlastně vážili si těch služeb a vlastně nechtěli změnu, nechtěli jakoby jiného poradce. Mnoho lidí mi řeklo, není problém, nastav to, co potřebujeme, jo, takže tam určitě nebyl problém, ale byli samozřejmě stávající klienti, kteří řekli, proč bych já si měl za to platit. Teďka jsem zvyklý na tvé služby a proč bych si já měl jako platit. Takže tam jsem to vysvětlovala, co všechno v těch balících bude, znovu a opět a mohli se rozhodnout buď ano nebo ne. Část z nich řeklo, většinou samozřejmě, fakt jak říkám, já mám 99,9% asi jakoby v placeném poradenství, tam mám jednoho člověka nebo jednu rodinu, která není z nějakých důvodů. Takže oni vlastně, když řekli, že ne, někteří, tak do roku byli. Protože jsem jim znovu vysvětlila v tom roce, že vlastně mě potřebovali. Takže
Myslím si, že stávajícím klientům je někdy více a hůř jakoby vysvětlitelné, proč budou v placeném poradenství, než u nás teda u nových. U nových tam není rodina, není člověk, není klient, který by hnedka nešel do placeného poradenství. Marku? A proto jen mě napadlo takové, ať je to doporučení i pro vás, pro poradce, čím déle to budete otálet a budete využívat nástroje SABu, vy to poradenství se budete zdokonalovat, tak tím těžší to bude pro vás zavést do té praxe, protože vy vlastně budete dělat ty vaše služby nad rámec toho zprostředkování, ale budete je dělat kvalitněž a kvalitněž. Takže pokud můžu poradit a jste tady v tom sálu, tak ono se často o placeném poradenství jenom poslouchá, ale ono je důležité to zapracovat jako do té praxe, takže jen takové doporučení, čím vy budete otálet, tak tím právě to bude pro vás jako těžší zapracovat do té praxe. Děkuju. Co pultaři, jak nabízíte balíčky? Ale je to změna. Jo? Já teď jsem uvědomil, že vlastně před 10 lety, když jsme začínali s tím servisem, tak jsme klientům nabízeli každoroční srovnání produktů a vlastně snaha o to přijít s levnějším produktem, aby ušetřili peníze a za to, že nás budou platit, to samozřejmě nemohlo fungovat. Jo? Takže potom, když jsme se klientů ptali, proč s námi vlastně jsou, proč tu službu od nás kupují, tak jsme se dozvěděli, že oni jsou s námi kvůli emocím. My jim vlastně plníme to, co je trápí, a to je dáváme jim klid, dáváme jim pohodu a dáváme jim úlevu, že se nemusí starat o věci, kterým nerozumí. A tím začínáme i každou schůzku, každý setkání s novým klientem, kdy se s nimi dlouze bavíme o motivaci, proč za námi přišli, jaké mají zkušenosti na trhu, co prožili, co bylo špatně, co bylo dobře, a ukazujeme jim potom, co zažívají naši klienti s námi. A ve chvíli, kdy se protkneme s tím, že teda to, co děláme my, ty hodnoty, které zastáváme, jsou i hodnoty toho budoucího potenciálního klienta, tak pak jdeme do těch procesů, jak to pak vypadá v průběhu roku. A jak říkal pan Bertus, tak to nejtěžší, co je, a to je úplně jako alfa omega ty naší servisní práce, je to po roce to zúčtování, kdy jdete na tu maturitu, na tu schůzku a klientovi vlastně ukazujete, co jste pro něj za ten rok odpracovali, jestli to, co jste mu na tom začátku slíbili, jste skutečně dodrželi a jestli jemu dává smysl znovu vytáhnout peníze z peněženky a zaplatit si další období. Děkuju. Jardo, zažíváš někdy odmítnutí na schůzce s vaší službou? Odmítnutí jako takové bych neřekl, že by někdo odcházel s tím, že to je nesmysl a že to určitě nechci, ale občas prostě klienti přijdou v nějaké situaci, kdy se jim stane, že teď tu platbu třeba nemohou dát, nebo nejdřív si chtějí vyřešit ty produkty a pak ještě budou přemýšlet, ale většinou po nějaké době i s tím, že si nás třeba vyzkouší nějakou dobu, tak potom se s tím vrací, že jim to dává smysl a že si neumí představit to, že by si to měli řešit sami. Teďko přejdeme k další části. Vy jste si připravili, obě rodiny, takové shrnutí, co ty balíčky obsahují, jak to vlastně děláte, nějaká konkrétní čísla. Tak já nejdřív poprosím Birtusovi, jestli to můžou okomentovat. Máte to stížené, že jste zády k tomu a tamhle to nevidíte. Ale čísla lidi vidí, možná to nějak svýma slovama popište, protože vy vlastně mluvíte o tom, jak se to změnilo před nějakými lety, kdy jste využívali Advalo, teď, když to děláte se SABem. My jsme teďka někde, nebo v březnu budeme v půlce toho, kdy jsme zažili 2 modely. Ty čísla jsme se snažili jako nějak odprezentovat i tu změnu, co nám pomohlo, nepomohlo pro nás. Ty balíčky v jednom režimu pro nás znamenala nějaká nákladovost. To znamená, když můžeme doporučit, tak vlastně placené servisní poradenství pro poradce v SABu neznamená žádný náklad navíc. Jo? To znamená, pokud máte nějaké strašáky v podobě nějakých nadměrných nákladů, tak to není. My jsme ba naopak výrazně zefektivnili tu nákladovost a zjednodušili tu službu i pro naše poradce, což bylo pro nás klíčové. A vlastně my jsme to placené poradenství dělali v minulé společnosti Broker Trustu, a když si to vezmeme zpětně, tak to bylo extrémně náročné. Pracovali jsme ve 3 systémech, jednak nákladově, druhak neprovázaně, takže vy máte tu jedinečnou možnost tu službu poskytovat systémově
jednoduše a nic vás to nebude stát. Takže to jsme chtěli na těch číslech i odprodukovat, protože víme, že někdo má zkušenost, někdo využívá, někdo ne, tak to jsme chtěli jen říct i ve srovnání s jinou cestou, která tady na trhu je. A pro nás bylo vlastně ta spolupráce se SABem a možnost dělat placené servisní poradenství tady akcelerující, a to jde vidět i na číslech, že jsme vlastně zdvojnásobili ten čistý zisk, byť jsme nezdvojnásobili ten počet balíčků. Takže to pro nás bylo zajímavé. Petro, zeptám se ještě, kolik těch balíčků máte pro klienty, kolik typů? Máme základních 3 balíčky, ale individuálně ke každému klientovi přistupujeme, když něco chce a něco nechce, tak vlastně individuálně vytváříme ten balíček, ale 3 základní. Jakoby pro jednotlivce, pro rodiny, pro podnikatele. Děkuju moc. Vy tady reprezentujete 2 odlišné modely, já jsem za to hodně rád. Teď uslyšíme asi, že vy jste dospěli k jednomu balíčku, mám pocit. Jsem strašně rád, my tady nechceme říkat, co je správně. Evidentně oboje je správně, protože oboje vám funguje. Poprosím teď pultary, ukážu tady vaše čísla, která jste si připravili, jestli to můžete okomentovat. Já jenom krátce k tomuhle, je to spíš z toho začátku řeknu, tak to bylo právě možná i z toho strachu odmítnutí, aby nám ten klient třeba neřekl, že s náma nechce dál pokračovat a jít v tom placeném poradenství, takže jsme vymýšleli varianty, jak oslovit všechny klienty, jak to nakombinovat, takže jsme měli skrze tyhle ty varianty třeba 4 balíčky, až 5 balíčků, 5 variant, a v průběhu času jsme se v tom začali ale ztrácet, protože pak který klient má jakou službu, jednou za 2 roky schůzka, jednou za rok a podobně, takže jsme nakonec došli k tomu jednomu balíčku, kdy jsme to opravdu všechno zjednodušili, aby to měli všichni stejně, a zahrnuli jsme to všechno do jedné služby. Já jenom to doplním o tom, že my si myslíme podle zkušenosti 10letý, že je důležité nabídnout klientovi nějaký soubor služeb, který jsme schopni v případě, že si tu službu vybere, tak tu službu dodat. Jestli si vybere z té škály, kterou nabízíme, všechno, tak mu to rádi dodáme. Jestli si z toho vybere jenom to, co v tu danou chvíli, kdy se nás, jak říkal Jarda, testuje, zkouší, jestli vůbec dodáme to, co jsme mu slíbili, tak ať začne prostě 1, 2, 3 věcmi. Já jsem tohleto vlastně říkali na seminářích u poradců, kteří začínají se servisním poradenstvím, ať hlavně na začátek nepřeplácají tu nabídku služeb něčím, co nebudou potom schopni dodat, protože to nejdůležitější, co je, tak je mít důvěru klienta, že to, co slíbíte, dodáte. Jak uděláte jednou chybu, zaváháte, velmi těžko budete tu důvěru získávat zpátky. Mám doplňující otázku. Birtusovi tady ukázali podíl na obratu, tuším, že to bylo téměř 9% v současnosti. Tušíte, kolik to zhruba u vás bude? Hele, tušíme, já jsem vlastně v době, kdy byla teďka krize a kdy vlastně hypotékaři měli problémy vůbec dělat biznis a přecházeli do investiční oblasti, tak my jsme se dívali na naše čísla a my vlastně dneska víme, že díky ty diverzifikaci, tomu kompletnímu servisnímu poradenství, který děláme, tak vlastně naši prémioví klienti se vším tím obratem, následnýma vlastně provizema, který chodí z těch produktů, z management fee, tak nám dělají až 70% obratu. A to nám vlastně dává klidný spaní právě v době těžkých na trzích, protože víme, že když jedna část toho biznisu pokulhává, tak se nám to přeleje do jiné části a ta stabilita biznisu nám dává vyhlídky i do budoucna. Ty si, tuším, Jardo, na Colors of Finance říkal, teď budu citovat možná nepřesně, ale že vám vlastně příjmy z placeného poradenství pokrývají náklady na back office. Jestli to takhle sedí plus minus. Co Birtusovi, platilo by to i pro vás, že vám to pokryje náklady na back office, nebo dokonce byste řekli, že to generuje i nějaký plus? Nám právě to my jsme vlastně ještě příchodem do SABu jsme vlastně eliminovali jakýkoliv náklady. Jo? Ten back office byl i předtím a je teďka, to znamená, nám nevznikl nějaký další nadrámec nebo další jako náklad, a učíme to i naše poradce, že vlastně
byť i kdyby se rozhodli, začali to zkusit, tak vlastně jeden klient je ziskový a takhle se snažíme na to dívat, že se to snažíme jako efektivňovat. To znamená, neděláme vlastně nějaký segment služeb pro to, aby nám pokrýval náklady, ale tak, aby nám samozřejmě, aby jsme dodali dobrou službu a měl to pro nás i ten efekt ziskový, aby jsme to mohli dál kultivovat. Takže pro nás je to jako zisková část biznisu. Děkuju. Určitě. Já to dám jenom do kontextu. Ten kontext byl v tom, že se poradci často ptají, jestli si mají pořídit asistentku nebo ne, jestli to dává smysl nebo ne. Tak vlastně my říkáme ano, 100%, bez asistentky, bez toho kvalitního back officeu tu službu nikam neposunete, nerozvinete. A jsem rád, že se tady bavíme o různých formách toho servisního poradenství, protože před těma 10 lety my jsme měli nulovou možnost se s někým srovnávat a dívat se, kdo jak to dělá, abychom to potom rozvíjeli. A zase vlastně my třeba říkáme, že poradce by neměl počítat s příjmem nebo tou platbou od klienta do svého příjmu. Měl by si to odkládat a měl by to dávat stranou právě na ty doprovodné servisní služby, který ten back office potom klientovi dává a dává tomu poradci právě naopak zase možnost rozvíjet tu službu dál. Jo, čili vím, že jsou poradci, kteří řeknou, až budu mít 30 rodin a budu mít třeba 1000 měsíčně, tak budu mít 30 000 měsíčně a to už mi stačí, plus k tomu nějaká provize, tak já říkám, utopíte se v administraci, utopíte se potom v tom servisu a nebudete mít možnost to nejdůležitější, budovat vztahy s klientem. Moc děkuju, perfektní. Mám ještě otázku, my jsme neslyšeli úplně, jak přesně ty balíčky máte popsané. Teď mi o to jde i z hlediska legislativy, jestli dokážete jednoduše obě firmy popsat, co ty balíčky obsahují i jako inspiraci pro ty, kdo se budou dívat na podcast. Tak my to máme, jako řekl bych, jednoduché. My vlastně využíváme všechny služby, které jsou obsaženy v tom segmentu nebo modulu placeného poradenství. Liší se podle potom náročnosti počtu smluv, to znamená, tak to máme rozškálované vlastně rodiny, nebo jednotlivec, rodiny a podnikatele, kde vlastně s počtem smluv roste náročnost a pracnost, takže takhle máme škálovatelné balíčky, jinak ten rozsah služeb se neliší. Maximálně možná se liší v tom, že někdo využije službu EUCS, někdo nevyužije službu EUCS. Já například EUCS mám ve všech balíčcích, takže je to součást, nebo využíváme například součást EUCS, takový klíčový body, co bych řekl, je likvidace pojistných událostí externí společnosti, která nám s tím pomáhá, realitní služby, které máme vlastně pod součástí jedné střechy, jednou jako z divizí, a třetí je MyPlan, digitální šanon a vlastně místo, kde se buduje ten vztah do budoucna digitálně. Takže to jsou nějaké 3 klíčové služby, které jako asi odprezentujeme, ale jinak tam máme všechno v těch balíčcích. No, já zase nemůžu jinak, než poděkovat právě EUCS za ten začátek, kdy nám právě nadefinovali všechny ty služby tak, aby byly v souladu se zákony, abychom se nedostali do rozporu a nevznikla někde třenice. A to je pro nás jako to nejdůležitější. Tím, že klientovi dáváme vůbec jako možnost se s námi potkávat, mít zaplacený v tom balíčku čas každého našeho specialisty, tak to je ta přidaná hodnota. My pracujeme multifunkčně, to znamená, každý z nás ve firmě má nějakou dovednost, nějakou specializaci a na tom klientovi se podílíme jako tým, což potom dává i tomu klientovi do budoucna výhled, že když někdo z toho týmu vypadne, tak ta firma se o něho dál postará, protože prostě ty překryvy každý specialista má ještě i do jiné oblasti. To je pro nás klíčové. A samozřejmě využíváme nástroj, jako je právní služba, právní poradenství, likvidace pojistných událostí. A to, na čem si nejvíc zakládáme, tak je edukace. Edukování klientů, aby právě byli chráněni před různými
prodejci finančních produktů, protože nám potom dělá největší radost, když klient nám zavolá, že se s někým takovým setkal, že už ho uměl identifikovat a že se právě jako zachoval správně, protože už s námi za ty roky poznal, co je to dobře a co je to špatně. A vlastně my se teďka těšíme na další spolupráci se společností Subservice, protože nástroje, které jsme viděli a které potřebujeme pro naši práci, jsou úplně v jiné úrovni, než jsme byli do této doby zvyklí používat a my chceme jít cestou efektivity. Chceme prostě při stejném množství lidí v back officeu i v tom obchodě kvalitněji a rychleji servisovat více klientů, protože prostě klienti k nám chodí kvůli tomu servisu, který za těch 10 let dostávali a dávají doporučení. Jardo, mladší táta, a mluvil o tom, že pracujete v týmu. Není to pro lidi někdy překážka svěřit se vícero lidem o nějaké rodinné situaci? Nebo to vnímají pozitivně? Tu zkušenost asi zatím nemáme, my vždycky máme jednoho takového, řekněme, klíčového kama, asi bych to tak nazval, pro tu danou rodinu, se kterým se baví, ať už jsme to tady otevřeli, ať už to jsou mladí lidé nebo starší, tak vždycky si vyberou, ale vědí naopak, na koho se mají s tou danou oblastí obrátit a i my, tak jak jsme vytížení, prostě pak schůzky s klienty, tak i ten back office využívají hodně, takže jenom to kvitují, bych řekl. Já dám jenom příklad, protože já se věnuju hlavně investicím a investice většinou v tom servisním poradenství jdou až jako poslední bod celé té úpravy toho řešení a je pravda, že když třeba se mi stane, že jdu jednou za rok s klientem na výroční schůzku a já jsem neměl šanci se s tím klientem v průběhu roku potkat, protože na investice ještě nenastal čas, tak se s kolegy vždycky bavím o tom, jestli někdo na tom klientovi něco odpracoval, aby jsme právě nedostali za uši, že si klient zaplatil službu a v podstatě nedostal žádný servis. A když se potom podíváme do CRM jako přípravu na schůzku a vidím, co kolegyně vyřešili e-mailů, co vyřešili nabídek pro klienty, jaký jiný produkty jsme vyřešili a ukážeme to klientovi, tak v tu chvíli já mám dobrý pocit z toho, že aniž bych u toho byl já sám, tak servis běží vlastně automaticky na pozadí. Pojďme úplně do finále. Poprosil bych každého z vás, kdybyste mohli dát nějaké doporučení všem v sále, nebo kdo se bude dívat na podcast, jak se pustit do placeného poradenství, čeho se vyvarovat, na co se zaměřit, jak to implementovat, jestli do toho jít nebo nejít. Já bych docela stručně asi k tady tomuto, že člověk by si měl v hlavě první nastavit, zda chce placené poradenství dělat. Je to úplně alfa omega pro mě, myslím si, že to úplně pro každého, aby si v hlavě byl přesvědčený, že tu službu bude dělat, protože s tou službou je spojena velká zodpovědnost i vůči klientovi. Není to jenom o inkasování plateb, ale je to o velké množství práce, zodpovědnosti, neustálém komunikace s klientem. Takže má rada je nastavit si to v hlavě a pokud si to nastavíte v hlavě, rozhodnete se, tak jít. Nečekat vůbec na nic a jít. A byť to bude první negativní zkušenost, tak znovu jít do toho, protože tímhletím vlastně se mi naprosto vlastně placené poradenství otevřelo a šla jsem jenom touhle cestou. A jestli můžu ještě navázat na předchozí, tak vlastně my máme úplně jiný model v naší firmě, kdy vlastně chceme, aby spolupracovníci pracovali komplexně, ne jakoby specializovaně. A takže vidíte, že opravdu dva modely můžou fungovat. Takže my tlačíme, nebo nechceme říct tlačíme teda, nebo spíše chceme, aby ti naši spolupracovníci fungovali v každé oblasti, aby se vzdělávali v každé oblasti a byli prostě to pro toho klienta od A do Z jako jediný člověk. A s back officem taky máme trošičku jiný zkušenost. Máme vlastně jednu asistentku pro oba dva a funguje to. Takže jenom ať víte, že nemusíte mít náklady na 5 asistentek nebo 10 asistentek. Stačí jedna asistentka, která bude kvalitní, to samozřejmě musím jako potvrdit, že je kvalitní a zvládnete to. Někdy jindy nám, Petro, povíte, jak se hledají kvalitní lidi. To je skvělý. Je pravda, že jsem ji našla vlastně ve Swiss Lifeu, když jsem začínala, tak vlastně jsem přicházela a pak jsem si ji stáhla s sebou a je se mnou 12 let.
Takže a pracuje a funguje si myslím velmi dobře. Skvělý, děkuju moc. Kdo další? Doplním, že je pravda, že po dobu její mateřské 6 let jsme vystřídali 15 jich, takže úplně nemáme doporučení, jak se hledají kvalitní lidi. Našli jsme jednu. Takže já bych jen, pokud doporučení za mě, chcete se odlišovat na tom trhu, předpokládám, že chcete dělat kvalitní poradenství, jste vlastně v SABu, máte jedinečný nástroje, tak za mě doporučení, už jsem to jednou řekl, nečekat, jak řekla manželka, vytvořit si to rozhodnutí, nadefinovat si tu svoji přidanou hodnotu, kterou dneska máte na trhu, ocenit si ty vaše služby, protože věřím, že každý má něco svého, něco, co pro ty klienty dělá, čeho si cení. A to, co si ceníte, tu přidanou hodnotu, kterou máte, tak si přetvořte, dejte si ji do hlavy, do sebevědomí a nastavte si tu službu, jak ji chcete dělat. A potom to jenom opakovat a jak už jsme tady řekli s Jardou, dodržet to, co si slíbíte s klientem a pak vám to opravdu půjde. Takže za mě doporučení je opravdu nezahálet, pustit se do toho, byť budete mít špatnou zkušenost, překážky, na tom se budete učit a ty vás posunou dál. Takže takhle za mě. Marku, děkuju. Já si strašně moc pamatuju tu emoci, kdy jsem poprvé klientovi tu službu vlastně představil a kdy on souhlasil, že bude platit. A seděli jsme proti sobě 2 vyděšený lidi, já jsem klientovi prezentoval něco, co v podstatě, jako když už má 50 našich klientů a je to úplně jako v malíku, klient na mě koukal, potom teda řekl, dobře, tak já tu službu kupuju a já jsem šel za dveře spocenej na zádech všude a úplně wow, jako mám prvního a do dneška to je jako pro nás klient, který jde s námi 10 let a je úžasný pokaždý se s ním potkat a navázat vlastně další spolupráci a musím říct, on neví, že byl první, teda, takže to jako, ještě jsme mu to neřekli. A co chci asi na závěr za sebe říct, my vlastně žijte s lidma ty příběhy jejich, žijte s nima jejich sny, žijte s nima jejich cíle, prožívejte s nima každodenní starosti, každodenní bolesti, každodenní radosti, aby oni měli důvod vám zavolat, když dítě jde maturovat, když se jim porouchá něco na autě, když mají nějaký zdravotní trable. To je pak jako to nejvíc a to, že přitom zobchodujeme nějaké produkty, které zprostředkováváme, to už je jenom jako navíc. A pokud klient na vás uvidí, že vás to baví, že to milujete, tu práci, tak vám dá důvěru a půjde s vámi dlouhé roky. A my jsme za to pořád s pokorou vděční, že to je to, co nám dává stabilitu do dalších let a že nám to dává i práci, která prostě nás hrozně moc baví. Moc děkuju. A je to na tobě, Jardo, to zavřít. Přemýšlím, jak to uzavří, protože když se ptáš na doporučení, tak i pro mě je těžký něco doporučit, protože jsem si teď vlastně uvědomil, že v tom servisním poradenství de facto žiju svůj pracovní život celý, takže jsem na to zvyklý a je to o tom, že i ten systém práce, ta služba mě hrozně baví, je to závazek hlavně vůči klientům, ale i od klienta vůči nám a mě tyhle tady hrozně baví a i na tohle se těším, že jednou tu firmu převezmu a budeme v tomhletom pokračovat dál, aby jsme jim mohli dávat pořád to, na co jsou zvyklí a co nás prostě baví. Krásný. Moc všem děkuju. Děkuju mým hostům za strašně zajímavé povídání. Děkuju vám v sále, že jste si vybrali náš workshop a nešli jste na jiný. A děkuju i všem, kteří sledují náš podcast. Mějte se hezky.